Opatovická ulice opět ožila v rámci akce Zažít město jinak. Tradiční sousedská slavnost na Praze 1 také letos nabídla stánky místních obchůdků i kaváren a dalších podniků. Účastníky neodradil ani silný déšť, který se v polovině září přihlásil o slovo. Akce odstartovala již v dopoledních hodinách. Lidé všech věkových kategorií si mohli poslechnout koncert jazzového kvarteta v kostele v Jirchářích či si dát u některého ze stánků jídlo. Vůbec největší ohlas sklidila megavýprodej obchodu Fono. Gramofonové desky za pár korun mizely po stovkách. My prodáváme gramofonové desky a vykupujeme gramofonové desky a vykoupíme hromady desek, které prostě jsou neprodejné a my je nechceme naházet do popelnice, takže prostě je skladujeme a jednou za rok je takhle vystrčíme ven a nabídneme je za korunu. Kolik jste si koupili desek? 300. 300 desek? 300. 300 desek. A kam to dáte doma? My máme garáž na to. A své stanoviště zde měla také vyšší odborná škola publicistiky. VOŠP navíc pro zájemce nachystala také prohlídky opatovické budovy. Z Prahy Markéta Svačinová, Publicistika.